dneska budeme dělat nějaký zase jídlo. A jenom je dneska budu dělat já jeden. A víte, co to bude? Madison. A doma na. Nebo to nejsem na kvůli brácha, že nemluvím. A jdeme na to. Si takhle to necháme, ne? Obám. 3, 2, 1, teď. Nougat, takhle by. Prostě tu odíšek a nougat. To je dobrá sečenka, ale... To je dobrý. Tak dobrý, a dám tento bod asi dost z 10. Tak je dobrý. Není špatná, je dobrá. Potom to vypadá vevnitř. Potom to vypadá ve straně. To také připadá dobrá, prostě normální čušenka. No, 10, protože je fakt dobrý a třeba další díl udělám další. Zjistím s Matějem, až přijde stejně. Pohodl. Pohodl.